Dobrý den, se závěrem roku 2023 je tu také poslední letošní epizoda magazínu Showtime. Do Nymburku jsme se vydali na tradiční soustředění Czech Talent. Under Native Brand spustil novou kolekci oblečení, ale hlavně budeme bilancovat rok českého baseballu na tradičním gala večeru. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Listopadový gala večer se nesl v motivu 2023 rok českého baseballu, když předávání individuálních ocenění střídali rekapitulace velkých momentů letošní sezóny. Ústřední postavy národního týmu navíc získali i řadu cen za výkony v extralize. Marka Minaříka, nejlepšího nadhazovače dlouhodobé části, doplnil fenomenální Martin Červenka, který byl v základní části a top 6 nejlepším pálkařem i homranářem. Reprezentační catcher navíc bral cenu nejlepšího pálkaře i v playoff, kde nasázel 5 homerunů. A když Červenku ještě vybrali sportovní novináři jako baseballistu roku, začali snad organizátoři uvažovat o přejmenování akce na gala večer Martina Červenky. Sezona mě se individuálně jako vyloženě mi sedla. A jak jsem říkal, s týmem jsme si sedli, měli jsme výbornou partu a pak to ovlivňuje ty individuální výkony. Takže myslím, že to byla kombinace všeho a co se týče tempa, tak bylo to po nějakých 20 letech, kdy se znovu dostalo tempo do finále. A věřím, že na další roky bude ten pohud bojovat o ty nejvyšší příčky. Blízkly se i další osobnosti. Václav Voják obdržel přímo z rukou svého slavného odchovance cenu za dlouholetý trenérský přínos. Marek Vyčar byl za stabilní výkony v domácích soutěžích i nominace na mezinárodní akce vyhlášen rozhodčím roku 2023. Cenu Fair Play obdržel za příkladné sportovní gesto mladý trenér Ješků Jáchym Brabec. Osobností extraligové sezóny vybrali hráči dračího veterána Jakuba Heitmara. Anketa trenér roku nemohla skončit v rukou nikoho jiného než Pavla Chadima, který s národním týmem ohromil sportovní svět na World Baseball Classic. Sami trenéři a manažeři pak juniorem roku zvolili mladého catchera draků Jakuba Winklera. Bylo to strašně moc hezky, jste vlastně potkat s takýma velkýma osobnostmi v té České republiky a vlastně vidět tady ty lidi, jak se v tom baseballu začali víc věnovat a podporovat ho, což bylo taky moc hezký. Já bych se moc přál dostat se na vysokou školu do Ameriky a potom pokud možno dostat se na olympiádu s českou reprezentací, no. To je takový cíl můj. Gala večer uzavřel křest knihy Baseball Malá země velké sny, kterou o příbězích hráčů národního týmu a pálkovacích hrách v Česku napsal novinář Martin Hašek ve spolupráci s manažerem národního týmu Pavlem Chadimem. My jsme chtěli, aby byla fakticky přesná, aby ji jako brali insidři, ale zároveň, aby byla zajímavá i pro širší veřejnost, takže jsou tam možná nějaké věci popisnější. Bylo to prostě dělané tak, aby byla nejzajímavější pro co nejširší okruh lidí. Rostoucí zájem o český baseball potvrdila i hvězdná účast osobností ze sportovně politické scény. Na gala večeru tradičně nechyběl japonský talisman českého baseballu, jeho excelence Hideo Suzuki, velvyslanec Japonska v České republice. Baseballová asociace ale přivítala také třeba primátora hlavního města Prahy Bohuslava Svobodu, předsedu Národní sportovní agentury Ondřeje Šepka či předsedu Českého olympijského výboru Jiřího Kejvala. Český baseball začali všichni brát opravdu vážně. To, co jste předvedli v tomto uplynulém roce, ať už to začínalo na World Baseball Classics, nebo o tom to dál pokračovalo na mistrovství Evropy. Tím jste přesvědčili vlastně tu sportovní část Čechů o tom, že to myslíte vážně, že máte skvělou generaci a že to není jenom tak, že prostě, že jenom Američani můžou být dobrý v baseballu, ale že můžou být i Češi. Pro mě určitě účast na turnaji World Baseball Classic v Tokiu byl velký zážitek. Opravdu jsem až tam viděl, jaký ten baseball má sílu. To, že to bylo v Japonsku, samozřejmě tomu pomohlo i to, jak se českému týmu dařilo a i jaký tam nechal dojem, nejen ten sportovní, ale i ty příběhy kolem toho, že vlastně to byli amatéři, kteří byli schopni porážet profesionály, takže to bylo něco skvělého. To je skutečně fantastická věc, vidět plný stadion na tomto sportu a vidět, že ten stadion tomu, na co se dívá, rozumí, že ví, kdy má jásat. Pevně doufám, že tu příležitost, která přijde v roce 28 v Los Angeles, takže chytneme za pačesy a že se aspoň pokusíme o to, abychom se tam kvalifikovali. Nymburk po sedmé hostil soustředění mladých nadaných baseballistů. Na Czech Talent dostalo pozvánku 50 nadhazovačů a catcherů.
Talentovaní hráči z celé republiky se na začátku prosince již tradičně sešli ve sportovním centru Nymburk. 50 hlavně nadhazovačů a catcherů od 12 do 16 let na intenzivním víkendovém soustředění trénovala s reprezentačními kouči i zástupci NBP. O posilovací drily s medicimbaly se postaral odborník Radim Jebavý. Nechyběla ani fyzioterapeutka Iva Witten. Letos navíc hráči vyslechli přednášku od výživové poradkyně a předávat zkušenosti přijeli také hvězdy národního týmu. Tam jsem přijel Martin Schneider, přijel jsem Martin Červenka, který se stará o catchery, takže kluci se můžou pod nima zlepšovat asi nejlíp, co se dá. My to samozřejmě cítíme a obrovsky to oceňujeme a děkujeme všem, ať už fanouškům, tak mladým klukům, kteří nám fandí a jsme pro ně aspoň trošku třeba vzory a snažíme se to vracet. Mít takový borce, co toho dokázali prostě úplně nejvíc z toho českého baseballu, tak to, že oni si vezmou ten čas toho svého víkendu a přijedou sem nám pomoct, to je fakt super, je to moc obdivuhodný, vážím si toho. Kemp pomáhá rozvíjet baseballové, psychické a atletické dovednosti. Národní baseballový program se i tímto způsobem snaží podporovat výchovu mladých hráčů po celé republice, aby nastupující generace mohla navázat na úspěchy národního týmu. Hráči pořád pracují stejně dobře, pokaždý, když sem přijedou, tak jsou soustředění, chtějí se posouvat dál. A je vidět na hráči, který to jsou první ročník a ten poslední, že opravdu ten posun tam je velký v těch dovednostech, co se tady naučili. Tohle je přesně ten typ projektu a kempu, který pro mě dává absolutní smysl, protože tady jsou kluci, který žerou každý vaše slovo a to mě jako extrémně naplňuje. Masivně rostoucí zájem o český baseball také vedl ke vzniku historicky první lifestyleové kolekce oblečení. V listopadu ji nadhazovač David Mergans ve spolupráci s brandem Undernative rozšířil o druhou edici. Hlavní myšlenkou bylo dostat to český logo co nejvíc do ulic a to si myslím, že se z části povedlo. Takový zájem jsem nečekal, příjemně to, mě to překvapilo a zvlášť jsem se pak byl podívat na mistrovství Evropy, který se vlastně hrálo v Brně a viděl jsem spoustu fanoušků, co to mají na sobě, tak mě to udělalo velkou radost a jsem šťastný. David Mergans s myšlenkou lifestyleové kolekce baseballček oslovil brand Undernative. Návrhy společně stylizují do japonských prvků na počest úspěchu českého týmu na World Baseball Classic. Já ho právě znám ze své práce Adama a jeho práci už od roku asi 2017, co jsem to začal sledovat. Už a i některé věci jsem si dřív objednával jako sám fanoušek té značky a pak jsem se měl možnost se s ním seznámit, tak jsme se dali do řeči. Já jsem mu řekl tady tu myšlenku vlastně s tím českým baseballem a on byl za. Takže jsme se takhle spojili a vzniklo tohle. Zájem navíc značně přesahuje české hranice, o čemž svědčí i gesto Major League Baseball, která Davida pozvala do New Yorku, aby kolekci prezentoval. Jakuba Kubicu znáte jako třetího metaře a hlavně hodně nepříjemného pálkaře pro soupeřovi nadhazovače. Mimo hřiště je to jeden ze tří hráčů národního týmu, který pracuje ve společnosti ČES, kde působí na pozici obchodního zástupce. To je Lenička, kolegyně Lenička. Smoked to third base. Kubica makes a play. Goes to second for one. They turn two. Lení. Jsem manažer prodeje vlastně v ČES-ESCO. Mám portfolio nějakých 250-300 zákazníků, které se vlastně starám. Řešíme elektřinu, plyn. O 6:40 stávám, nějakých 7:50 jsem na parkovišti, takže 8 v práci. Když hrám doma, tak končím třeba o půl třetí a ve 4 jsem na hřišti. Ahoj, kucí. Ahoj. Bylo to 1000 dortičků. Já si spíš na ten baseball chodím jako odpočinout od té práce, protože práce toho obchodáka, toho manažera prodeje není psychicky, bych řekl, jednoduchá, protože kolikrát se stalo, jako, že fakt ti lidi do toho telefonu nadávají prostě, jo, řvou po tobě a to se třeba děje prostě dvakrát, třikrát týdně jsem tam. To jsou kluci nejlepší začátky zápasu, víš? To je prostě, tady stojí, nic se děje. Když jsem začal pracovat, tak jsem začal trošku lépe hrát. Prostě měl jsem v hlavě, že musíme večer prostě vyhrát, musím podat nějaký výkon. Teďka prostě pracuju a odpoledne vemu tašku a prostě jdem si večer pipnout. Cheers.
opravdu jako ta parta lidí, ať už tady v Ostravě nebo v tom nároďáku, tak v obou těch týmech jako jsme si strašně sedli. A asi to jako, co mě to drží, jo? Protože já si furt představuju, co bych vlastně dělal, kdybych to nehrál. Jako přišel bych z práce domů a seděl bych doma 5 hodin a pak bych šel spát. Teď jsem pod napětím. Teď je Kuba voják a teď je tady velký napětí na to třetí metě. Teď tady půjde o život. Oni věděli, že hraju, nepřišel nikdy nikdo. Pod napětím. Vždycky pod napětím. Už to Německo vlastně, ten Regensburg, to byl asi první zlom, kdy to kolegyně sledovali prostě. Jo, do toho jsem vlastně přijel zpátky do Česka a byla výjezdní porada. A vešel jsem vlastně do té chatky, všichni začali tleskat. Já měl jsem trošku jako na krajičku, bylo to hezký. A ten další zlom byl to Japonsko. Jo, kdy opravdu jako to sledoval, bych řekl, půlka Česu. Prostě jsem se vrátil a měl jsem v e-mailu spoustu zpráv jako od lidí z Česu, že jako super výkon, něco takového. Jo. Balonky s mým číslem, to jsme pak použili kolegyně na 40 další den. Další fotky vlastně, to jsem posílal na WhatsApp z Japonska. No, takže přivítání tady bylo hezký, no. Pro nás kluky z repre, co tomu dáváme opravdu jako hodně a řekl bych, že skoro všechno teda. Tak to udržitelně je. Samozřejmě mohli bychom to posunout zase asi o level výš, kdybychom prostě mohli ráno vstanout, jít do posilovny nebo jít na to hřiště a být tam prostě o 6 hodin víc, že jo. Ale děláme co můžeme a baví nás to. Já tady jsem taková k***a pro všechno. Excelovské tabulky, to je moje, to tady kolik mě potřebuji udělat. Co ještě?